A my svoji pozornost zaměříme na trošku jiný, na jiné téma. Jak jistě víte, máme teď takovou sérii obrazů, které Dalimil vybírá z prorockých knih. A dnes bychom se zabývali jedním obrazem, který je obsažen v prorocké knize Abakuk. Krátký úvod. Chci nejdříve trošku připomenout to, co jsme probírali naposledy. Zabývali jsme se naposledy dvěma proroky, prorok Jeremiáš a předtím prorok Hozeáš. A ten druhý prorok Hozeáš byl prorokem v severním království, v Izraeli. A jeho proroctví bylo takové, že volal lid k pokání, chtěl, aby se změnili, varoval je, že Hospodin, ač je miluje, tak jako tam byl ten obraz toho milujícího manžela, takže se na ně hněvá pro jejich nevěrnost a varuje, že pokud s tím nic neudělají, dolehne na ně trest. Toto varování se naplnilo v roce 722 a severní část Izraelského království Samaří bylo zničeno. Přesuneme se o 100 let dál, nebo blíž teda. Situace se znovu opakuje, tentokrát v Jižním království, v Judsku. A vystupuje tam prorok Jeremiáš, o kterém bylo naposledy kázání. A opět volá tentokrát Judejce, zase je volá k nějaké nápravě věcí a také varuje, že spravedlivý Hospodin nenechá svůj lid upadat do modloslužby, hříchu a zkaženosti. Prorok prorokuje, předpovídá pád Jeruzaléma. Dnes budeme mluvit o Abakukovi, který byl současníkem Jeremiáše, ale už se ocitá v běhu událostí, které směřují k pádu Jeruzaléma. Takže Abakuk už nevaruje, už nevyzývá k pokání, k nějaké nápravě, ale ta jeho kniha je úplně jiná. A je to kniha, která mluví o rozhovoru tohoto proroka Abakuka s Hospodinem. Je to takový dialog, který vám potom ještě dál přiblížím, ale nejdříve jsem chtěl ještě říct poznámku k osobě Abakuka. Je to velice jednoduché a stručné, o Abakukovi nevíme nic, kromě jeho jména v podstatě a pár informací, které si vyčteme z těch třech kapitol, tak nevíme o něm nic, ani jakým způsobem ho Pán Bůh povolal do služby, jestli to byl nějaký chrámový prorok nebo kněz, nebo co, nevíme. Když ho srovnám s Jeremiášem, tak Jeremiáš napsal nejdelší prorockou knihu, tuším 36 kapitol, odborník na Jeremiáše Tomáš, kolik má kapitol? Ještě víc, jo, dobře. Je to nejdelší prorocká kniha, kdežto Abakuk, děkuju. Tak 52 má Jeremiáš a Abakuk má jenom 3 kapitoly a patří k těm spíše kratším nebo nejkratším prorockým knihám. O Jeremiášovi zase víme skoro celý jeho život, všechny různé podrobnosti, jak jsem říkal, o Abakukovi nevíme nic. Abakuk oslovil Judsko, jak už jsem mluvil o tom, v období konce tohoto království. Království bylo rozloženo vnitřní zkažeností a rostoucí moc Babylonu se brzy má projevit zničením města, chrámu a odvlečením lidu do vyhnanství. Vzhledem k tomuto valícímu se zlu se prorokovi zdá, že Hospodin je nečinný. A tak hned na začátku své knihy, hned v druhém verši, předkládá takovou svoji stížnost. Píše se tam, jak dlouho již volám o pomoc, Hospodine, a ty neslyšíš. Upím k tobě pro násilí
a ty nezachraňuješ? Proč mi dáváš vidět všechny ničemnosti a mlčky na trápení hledíš? Doléhají na mě zhouba a násilí, rozrostly se spory a sváry. Tato kniha nám tak trochu může připomínat knihu Job, kde se řeší taková ta odvěká otázka, proč má svévolník úspěch, proč Hospodin neprosadí nějakým způsobem právo, proč spravedlivého obkličuje svévolník a pokořuje jej. A v následujících verších přichází Boží odpověď, která ovšem nepřináší žádnou útěchu. Hospodin odpovídá, že chystá soud nad ničemníky a jako nástroj si prostě vybral Chaldejce, tady je to Babyloniany, ale v té knize se nazývají Chaldejci, kteří jsou ještě horší a ještě větší ničemníci než ti, na které je posílá. Čili Pán Bůh v podstatě jenom konstatuje, popisuje svoje rozhodnutí. Tohle to vyvolává u proroka druhou otázku, druhou takovou stížnost. A ve verši 12 až 17 se ptá, jak může Hospodin toto dopustit, jak může snášet takové svévolníky a nechat je, aby smetli ty, kteří v očích prorokových jsou ti spravedlivější. Prorok čeká na odpověď a ta odpověď je, že Bůh bude soudit i nespravedlivé. I ty Chaldejce zastaví a jejich pýcha neunikne před jeho soudem. Tato skutečnost je pak stvrzená v dalších pěti bědách, které jsou vysloveny na adresu Babyloniánů. To, co mě zaujalo při čtení téhleté knihy, je otevřenost a odvaha, s jakou prorok předstupuje před Hospodina a možná na první pohled až tak drze se vyptává. A na druhou stranu jsem si při tom čtení všiml, že ten prorok není jenom takový obyčejný šťoural nebo akademický teolog, který se jenom chce tak do toho problému zavrtat a přemýšlet o tom, ale že je velice osobně zaangažovaný. V druhé kapitole hned na začátku píše, postavím se na své strážné stanoviště, budu stát na hlásce a vyhlížet, abych seznal, co ke mně promluví a jakou odpověď dostanu na svoji stížnost. Z toho je vidět, že se mu upřímně jedná o to, aby se dozvěděl pravdu. Bude stát na stráži a trpělivě čekat. Nebo na začátku třetí kapitoly píše, Hospodine, slyšel jsem tvou zprávu, bojím se o tvoje dílo. Hospodine, v ten čas je zachovej a tento čas je uveď v známost. Tady prorok vyjadřuje jakési obavy o boží dílo, stojí na boží straně. A z toho mi vyplývá, že prorok svými otázkami a stížnostmi nechce Hospodina znevážit, ale chce pochopit jeho činy, poznat svého Boha a za to se mu dostává odměna v tom, že Bůh s ním mluví. Odpovídá mu sice po svém, ale Abakukovi to stačilo, aby pak vyslovil ve třetí kapitole nádherný žalm, vyjadřující svoji odevzdanost a pokoru, kterou vyjadřuje slovy. Uslyšel jsem o tom a celý se třesu. Chci se ozvat a rty se mi chvějí, jako by kostižer zachvátil mé kosti. Podlamují se pode mnou mé nohy. Budu však klidně očekávat den soužení, až přitáhnou a přepadnou lid. A za tímto slovem pak následuje takové to slavné a krásné, zřejmě i nejznámější pasáž z Abakuka, takové vyznání, že i kdyby fíkovník nevypučel, réva nevydala výnos, selhala plodnost olivy, pole by nevydala pokrm, z ohrady zmizel brav,
ve chlévech dobytek nebyl, já budu s jásotem oslavovat Hospodina, jásat ke chvále Boha, který je má spása. A o tomto obrazu bych poprosil, aby pokračoval Dalimil. V naší takové, můžeme říct, lidové tvořivosti jsme si jako lidi, a je to vidět tady hodně v Čechách, vytvořili takovou představu, že existuje něco jako nebeská brána. A před tou nebeskou branou, kdo si stojí? Buď to je to anděl, nebo je to svatý Petr. A tato osoba hlídá bránu a klade příchozím posmrtným duším záludné otázky. A potom je buď to pouští dovnitř, nebo je dovnitř nepouští a nechává je venku podle toho, jak správně odpoví, nebo podle toho, jak žili, nebo podle jakéhokoliv kritéria zrovna ta lidová tvořivost si vytvořila. Věřím, že tento obraz znáte z vtipů, svatým Petrovi a nebeské bráně, z pohádek nebo z nějakých jako obrázků. Ten obraz není tak úplně biblický. Nahrazuje, tak trošku pomáhá, nahrazuje obraz Božího soudu a vyměňuje obraz soudní síně za obraz dveřníka u dveří. Vrchní soudce tam není, je tam nějaký dveřník u dveří, který pouští nebo nepouští. A řekl bych, že je to taková trošku jako přijatelnější představa pro lidi, že neexistuje Boží soud, že je tam jen tak někdo u dveří, s kým se dá pomyslně nějak handrkovat, nebo se nějak, jako třeba nějaký uplateček, nebo něco, jak se s tím dá smlouvat. Není to soud, je to nějaký dveřník. A řekl bych, že je to opravdu pro lidi přijatelnější představa. A kdo z nás by chtěl stát před soudem? Nevím, jestli jste někdo z vás byli přizváni. Jenom stačilo, že jste byli třeba přizváni k výslechu na policii. No? Nevím, jestli někdo z vás stál nebo seděl na lavici obžalovaných a potom šel dopředu k tomu nějakému tomu pultíčku a někam musel něco si vyslechnout nebo se musel nějak obhajovat. Nebo pokud byste vyloženě nebyli psychopati nebo neměli svědomí nebo emoce a empatie, tak byste pravděpodobně v tu chvíli byli z toho vynervovaní, vystresovaní, bylo by to nepříjemné stát před soudem, před soudcem a zapisovateli a spoustou dalších lidí, kteří mě pozorují, jak tam stojím a stydím se za to, co jsem udělal, není příjemná představa. A tak se lidová tvořivost něčemu vyhýbá. Soudu. Uvidíme, že to je takové jako častější, že se tomu tématu vyhýbáme. A přesto, že jde trošku oklikou, tak přesto tam to téma vlastně je, i tady v tomhle tom obrázku, který jsem si tady načetnul. Někdo je puštěn a někdo puštěn není, ať chceme nebo nechceme. Tedy ten vrátník, ať už tam je kdokoliv tady v tom obrázku, tak stejně někoho pouští a někoho nepouští. Je tam Boží soud. Je tam rozdělení lidí. A je to jenom trošku přijatelnější pro lidi, kteří mají náboženství jenom jako součást kultury a nechtějí, aby je to tolik provokovalo. A kniha Kazatel v nějaké třetí kapitole, 11. verš, nám říká, že Pán Bůh dal lidem do srdce touhu po věčnosti. Znáte ten verš, mám ho rád, docela často na něj kážu, nebo ho cituju v kázání. Pán Bůh dal nám lidem do srdce touhu po věčnosti. Je to nějaká touha, je to nějaká potřeba člověka. Psychologové tady tuhle tu potřebu nazývají potřeba otevřené budoucnosti. No, třeba když máte malé děti, které jsou opuštěné rodiči a jsou v domově, v nějakém dětském domově nebo u pěstounských rodičů, tak potřebují otevřenou budoucnost. Potřebují mít nějakou vazbu na to, že jejich život bude pokračovat. A to dítě v tu chvíli nemá nic jiného, než nějaký vztah s důležitou nějakou osobou, s maminkou, s tatínkem, s náhradní maminkou, náhradním tatínkem, s někým, kdo mu zaručí, ano, tady je nějaká budoucnost pro tebe. Už od malička, už úplně od dětství potřebujeme mít otevřenou budoucnost. A když ji nemáme, když se nám ztrácí budoucnost, tak se nám žije těžko. Všechno v nás se proti tomu bouří. Proti smrti. Proti ztrátě. Nelíbí se nám to. Proč? Protože máme v sobě touhu být pořád, žít pořád, nedojít nikdy k zavřeným dveřím, ke kterým bychom došli
zaťukali a nic. Že bychom se dostali do nějaké slepé uličky. Bez budoucnosti. Bez možnosti pokračovat dál. To je strašně nepříjemná představa. Máme z toho úzkost. Boží soud je momentem, kdy se mi buď to otevřou dveře do nebe, do věčné budoucnosti, anebo zůstanu na věky ve stavu přítomnosti, která nemá budoucnost. To je obraz pro mě pekla v tuto chvíli. Představte si, že byste stáli před zavřenými dveřmi. Zamčenými dveřmi. Nemůžete, vidíte, má kouly. Nemůžete je otevřít, jo? Abyste si nemysleli. Čekali byste před zavřenými dveřmi. Jak dlouho byste tam vydrželi čekat? 5 minut? 10 minut? Si představte, že byste tam čekali rok. 2 roky. 10 let. 100 let. Před jenom zavřenými dveřmi. To je představa pekla. Není tady žádná budoucnost otevřená pro mě. A nemůžu s tím nic dělat. A jsem zaseklý. Dnešní obraz, který máme před sebou, a Mojmír už ho teďka tady naznačil, ještě za chvíli ho budeme číst, je to obraz, který Pán Bůh vykresluje před oči nás skrz proroka Abakuka. Modlím se za to, aby skrz toto kázání nějak nám tento obraz došel a odpovídá na otázku, jak obstát před dveřmi nevyhnutelného Božího soudu. Jak obstát před dveřmi nevyhnutelného Božího soudu. Pojďme ten příběh si přečíst. Kdo máte Bible, můžete si najít knihu Abakuk, 3. kapitolu. Budu číst od 17. verše. 17 až 19. A mám to tady ve studijním překladě. Abakuk 3, 17 až 19. Úplný závěr knihy. I kdyby fíkovník nerozkvetl a na révě nebyla úroda, i kdyby selhal výnos olivy a pole nevydala potravu. Z ohrady zmizel brav a ve stájích nebyl skot. Já se budu radovat v Hospodinu. Budu jásat v Bohu, který mě zachraňuje. Panovník Hospodin je má síla. Činí mé nohy podobné laním. Dává mi kráčet po návrších. Pane Bože, děkujeme ti za proroka Abakuka, za jeho život, za to, co napsal, za to, co prožil, za to, co vyzápasil ve svém životě. A tak tě, Pane, prosíme v tuto chvíli, abychom i my jednou v našem životě mohli ze srdce vyznat spolu s ním to, že tváří tvář nezdaru a neštěstí a smutku a úzkosti a vlastní bídě a vlastnímu hříchu, nejistotě smrti a dokonce i přímo při tvém spravedlivém soudu, že v tyto všechny chvíle v sobě máme radost. Radost z víry. Že nacházíme důvod tě chválit kvůli tobě samotného, kvůli tomu, jaký jsi. Co jsi pro nás udělal? Tak tě, Pane, prosím, aby tento obraz dnes způsobil v našich duších to, k čemu byl určen, to, k čemu jsi i toto slovo dnes poslal. Prosíme. Amen. 4 otázky se ptáme. Co obraz zobrazuje, co znamená, kam zapadá a co způsobuje. Co zobrazuje, kam zapadá, co znamená, kam zapadá a co způsobuje. Začneme u toho, co zobrazuje. Žánr obrazu by mohl být komiks. Můžete si představit, že na té zdi, v té pomyslné galerii, do které tady vstupujeme, tak visí taková jako sekvence obrazu. Ten text sám o sobě, když jsme ho četli, tak nemá žádnou hlavní postavu. A máme tam jenom pole, vinici, stodolu a to je většinou kontext, do kterého se nám hodí postava farmáře. Proto jsem i celé kázání nazval radostný farmář. Takže farmář tam není v tom textu, ale je to kontext, ve kterém se farmáři pohybují. Takže jsem si ho tam dosadil. A představte si tedy, znovu si ten oddílek projdeme trošku možná víc jako vyobrazeněji ještě. Představte si farmáře, který prochází své pozemky. Nejprve vidíme farmáře u háje fíkovníků. Ta prozkoumává větévky a zjišťuje, že ani jeden nekvete. Že ty všechny květy možná pomrzly.
takové ty malé zelené bobulky, co tam bývají, tak se mu úplně drolí v ruce. A bez květů no, nemůže očekávat žádné sladké plody. Nebude úroda. Tak pokračuje dál. Dojde na vinici. Má krásnou vinici na příkrém jižním prosluněném svahu. A obchází teďka jeden řádek vína za druhým a pozoruje, že se oproti předchozím letům vůbec nic neurodilo. Tam, kde bývaly velké trsy plné šťavnatých hroznů, ze kterých byly dobré hrozinky, tam visí dnes jenom něco takového cvrklého a ještě potaženého nějakou nechutnou plísní. Tak pokračuje dál, dochází do olivového háje. Tam něco najde, ale je toho tak málo těch olivy, že se snad ani nevyplatí těch pár olivek z vršku pokroucených stromů sbírat. A tak dojde ještě dál, dojde na pole s obilím a zjistí, že mu všechno pošlo. A pak se blíží k ohradě, kde měl krávičky a ovečky a kozičky. A už z dálky tuší, že něco není v pořádku. Je to již takové zvláštní ticho. Tak dojde k ohradě, rozhlédne se a vidí, že ta pastvina je úplně prázdná. Tak mhouří oči, jestli náhodou tam ve stínu pod stromy, tam jak to mají rádi, neodpočívají ty jeho stáda. Ale nic, pouze udusená zem, spasená tráva a sem tam suché hovínko. Všechno pryč. Od prvního berana do posledního telátka, všechno pryč. A tak farmář pokračuje už teďka opravdu s obavou ke stájím a už ho snad ani nepřekvapí, když zjistí, že i ty jsou úplně prázdné. Koně, osly, mezek, dokonce i ten mladý bíček, kterého chtěl vzít další den na trh a prodat ho, tak tam není. Kdo to udělal? Co se stalo? Kde je boží požehnání? To byli určitě nějací hnusní nepřátelé, co tady vtáhli včera okolo a plundrovali zemi. Jaký bude další obraz v tom komiksu? Bude smutný farmář? Nebo bude opilý farmář? Nebo pomstychtivý farmář? Jak na to zareaguje? Co ten farmář s ním udělá? Ten text nás vůbec nenapíná, ten text nám hnedka dává odpověď, ten text radši nás ani nechce, abychom si představovali, co všechno by ten farmář mohl v tu chvíli udělat. Říká nám, že farmář se začne radovat a chválit Pána Boha, který ho zachraňuje. Ani jedna z těchto variant neplatí. Farmář se začne radovat. A tedy poslední obraz by byl radostný farmář. Je to opravdu to, co je na první pohled vidět v tom příběhu? Víceméně ano, ten příběh zatím asi je, ale ten obraz té galerie je ještě maličko jiný. A ten farmář totiž není na těch obrazech. Ten farmář je někde jinde. Jste v galerii, díváte se na ty obrazy, ty jsou okolo, na těch zdech. A ten farmář, symbolika farmáře, ano, který nemusí mít herce. Ten farmář sedí uprostřed místnosti. A celý ten text začíná slovem i kdyby. Ono se to nestalo. Nic z toho, co tady napsané, se nestalo. To všechno si jenom farmář ve své představivosti promítá na zdi galerie. Byste mu připojili projektor do jeho hlavy, tak jeho myšlenky by se zjevovaly na zdech galerie. A vy se sledovali, co si představuje, nad čím přemýšlí. Není to realita. Je to jeho fantazie. Představuje si, co by se stalo, kdybych tam přišel do té stodoly a nic tam nebylo. Kdyby se mi vůbec nic neurodilo. Co bych dělal? Jak bych se zachoval? Co by se stalo? A v té své fantazii si vysní, že bych chválil Pána Boha. A my, návštěvníci galerie, bychom asi přemýšleli, jak může být farmář v této situaci radostný a vděčný. Jak to jde? Nevysnívá si to jenom, není to jenom iluze? Je tak naivní, že si myslí, že by se takhle zachoval? I garantuju, že se takhle nezachováš. Nemáš takhle silnou víru. Nejsi v kontaktu s realitou. A
Možná někteří z nás by to nespochybňovali, možná by ho někteří z nás začali obdivovat. Stáhli bychom si to na sebe a řekli bychom si, znamená to snad, že se mám i já navzdory utrpení pořád radovat? Znamená to, že je hřích plakat a naříkat a truchlit a možná občas vzít na nepřítele flintu? Je to hřích? Zachovat se jinak, než jsi zachoval ty, než jsi vymyslel ty, že se zachováš? Ještě nepředbíhejme. Neskákejme k rychlým závěrům. Zatím jsme jenom tak jako proletěli na povrchu. Zatím jsme se jenom podívali, co ten text zobrazuje na první pohled. Volává v nás jakousi otázku. Na tu odpověď si však musíme ještě počkat. Druhá otázka, kterou si klademe textu, co ten text znamená. Jaký význam má pro farmáře pole, stáda, vinice? Proč to dělá? Proč pěstuje něco? Je to způsob obživy. Je to investice do budoucnosti. Když zasadím semínko, tak to dělám ve víře, že jednou něco sklidím. Jinak bych se ho nezbavoval, toho semínka, radši bych ho snědl, nebo bych s ním něco udělal. A ten příběh je o tom, že farmář ztrácí budoucnost. Právě o ní přišel. Když tam nejsou květy, tak nepřijde úroda. Když mi zmizelo stádo, nemůžu se těšit na jehňátka a malé ovečky a tak dále. Nemůžu. Nic nepřijde, nemám budoucnost. Tedy v tu chvíli pro toho farmáře je tam absolutně ohrožena jedna z jeho základních potřeb a to právě ta potřeba otevřené budoucnosti, o které jsem mluvil. A přesto, to divné na tom příběhu, na té jeho fantazii, je to, že mu to nevadí. Že mu nevadí, že má uzavřenou budoucnost. Proč? Protože říká a vyjadřuje víru v to, že jeho budoucnost není v tom, co má tady na zemi, ale v tom, kým je Bůh pro něj. Že jeho budoucnost není zakotvena v tom, co vlastní a kým je, ale zakotvena ve vztahu. Tak jako jsem začínal toho malého dítěte. Malé děťátko po 7. měsíci dál, jeho budoucnost je zakotvena ne v tom, že má dostatek hraček okolo sebe, ale že má okolo sebe bytost, osobu pečující, ať už je to maminka, anebo pěstounská maminka, která mu zaručuje svým vztahem, který k němu má budoucnost. To dítě v tu chvíli vlastně nic jiného a nepotřebuje, kromě samozřejmě nějakých takových základních potřeb, které mu ta maminka naplňuje tímto. Budoucnost je vztahová záležitost. Ne to, co mám. A na to přichází tady tento prorok, farmář, a říká, moje budoucnost není v tom, že jestli se mi urodí nebo neurodí. Moje budoucnost je ve vztahu k Bohu. Kam ten obraz zapadá? Takže říkali jsme si, co zobrazuje na takový první pohled. Jo, farmář, který se tam prochází, respektive si představuje, že se tam prochází a představuje si, jak by zareagoval. Trošku symbolicky jsme se podívali, co to vlastně znamená, že tam jde o otevřenou nebo uzavřenou budoucnost. Kam zapadá? Budeme teď tak jako postupně zase zoomovat. Teďka jsme zazoomovali dovnitř, do obrazu. Pojďme teďka zoomovat zase ven, trošku do kontextu. Nejdřív do kontextu kapitoly, potom celé kniha, nakonec celé Bible. A to první, co vidíme, je, že je to píseň. Takže, pár důvodů. Hnedka končil jsem 19. veršem, 19. verš ještě pokračuje. Je tam napsáno pro předního zpěváka za doprovu strunných nástrojů. Takže někdo tam brnkal na harfu, na kytaru, nebo na hromadu harf a hromadu kytar. A do toho se zpívalo. Zpíval se ten text třetí kapitoly. A na začátku té třetí kapitoly máme napsáno modlitba proroka Abakuka na způsob tklivé písně. Takže tam máme i žánr, že to bylo v molu, že to bylo takové smutné, tklivé. Dneska by to bylo v molu, třeba měli nějaký jiný hudební cit. Je to tedy tklivá, smutná, naříkavá píseň, dokonce tam má i takové hudební značky, kdo máte Bible, tak tam má takový sela a tak, tak to znamená, že tam je nějaká hudební značka, pravděpodobně věděli, že teďka se nemá zpívat, teď tam bude mezihra. Ta píseň je smutná na začátku,
Ale tady ten text, který jsme četli, je takový poměrně radostný, nadějný. Tedy ta píseň se promění, dokonce možná bych typoval, že se promění i melodicky. Že na konci tam bude trošku jako dvorový akord, že to bude jako optimističtější než jenom Co nám to říká? Kdybychom si k tomu obrazu, který máme v galerii, té inscenaci, ještě něco přidali, takže vidíme, že uprostřed místnosti nám sedí farmář. Ten promítá svoji představu na zeď a tam jsou ty jednotlivé jako věci, které se mu stanou a nakonec je tam radostný farmář. A do toho všeho ještě zní hudba. Jo? Opravdu jako všemi smysly vnímáte ten zážitek tohohle z toho obrazu. Proč hudba? Protože tam nejde o logiku. Nejde o to na to přijít. Dopídit se k tomu. Hezky o tom tady mluvil Mojmír. Nejde o to vyteologovat správnou odpověď na nějakou otázku. Ne. Jde o duchovní, emocionální, hluboký zážitek setkání s Pánem Bohem a zážitek, který povzbudí moji víru. O to tam jde. A k tomu někdy pomůže hudba. K tomu někdy pomůže, když se necháme strhnout tím, když někdo zpívá, já se k němu přidávám. Tedy je to píseň, to je první kontext. Druhý je to na konci knihy. Abakuk, stejně jako jeho čtenáři, tímto vyznáním nezačíná, ale končí. Není to předpoklad, není to nějaký nespochybnitelný axiom. Je to stav, do kterého dojde. A někdy ta cesta je dlouhá. Tu cestu nám tady tak trošku ukázal Mojmír, jo? Jak se ten Abakuk nejdřív říká, jo? Jak dlouho volám o pomoc a ty neslyšíš. To asi trvalo dlouho, že jo? Úpím, doléhají na mě zhouba násilí, postavím se, budu stát a budu vyhlížet. Neustále tam jako čeká na Pána Boha, zápasí, bojuje, hledá odpovědi, čeká. Poukazuje na zlo, není spokojen se světem, který tady má. Trochu nám, tak jak říkal Mojmír, ten text připomíná knihu Job, kde se také Job k tomu výslednému vyznání víry a důvěry v Pána Boha dostane až na závěr, dřív to nejde. Dokonce. Kdyby to ten Job dělal dřív, tak je to špatně. Protože to je přesně, on vlastně říká to stejné, co mu říkali ti jeho kamarádi. A bylo to špatně, když to říkali oni tehdy. Bylo to dobře, až když to řekl on. Na základě toho, že tomu opravdu uvěřil v srdci, ne na základě toho, že si to myslel v hlavě. A i my můžeme v životě někdy rychle skočit k závěrům. A jako křesťané jsme na to opravdu experti. My totiž víme, čemu máme věřit. My víme, co je správné. My víme, jak to je. Máme dobré odpovědi v hlavě. A je to matoucí, protože naše srdce tomu nevěří. Velmi matoucí. Proto toho farmáře trošku podezíráme. Že si to jen tak jako vymyslel, že si to jen tak vyfantazíroval, že ví, jaká je správná odpověď na to, co má udělat ten farmář, když přijde, projde svou farmu a nic tam nenajde. Správná odpověď je, má chválit Pána Boha. Takže ten farmář to ví, tak to jenom udělá správně. Ale nevěříme mu to, protože to nevěříme sami sobě, že bychom to opravdu tak udělali. Že tomu opravdu věříme. Proto je to až na konci knihy. Jestli máme přijmout za své to, že má cenu Pána Boha chválit, dokonce i v nějakém utrpení, tak to nepůjde jinak, než já se k této odpovědi opravdu protrpím a probojuju a promodlím a propláču. Jinak se mi to přidá jenom na seznam věcí, měl bych to tak udělat. Když zase zoomujeme, teďka jsme zoomovali na tu kapitolu, teďka budeme zoomovat na celou knihu, kam ten obraz zapadá. Abakuk v něm radí, jak obstát při soudu. Mojmír už říkal, ta kniha Abakuk je netypická, protože oznamuje Boží soud, ale nikde nevolá k pokání. Neříká, hele lidi, když se zachováte správně, když uděláte revoluci a začnete se chovat správně a dobře a budete mě zase platit desátky a budete mě zase milovat, tak já ty nepřátelé na vás nepošlu. To říká v jiných prorockých knihách, ale tady to neříká. Tak říká, přijde to. Druhá kapitola, třetí verš. Vidění ukazuje k určitému času. Míří neomylně k cíli. Prodlévá-li? Není to proto, že by nepřišel. Vyčkej, neboť přijde. Zcela jistě. Zadržet se nedá. On říká, Boží soud, který se na vás valí, je naprosto nevyhnutelný. Ani vaše morálka, ani vaše víra, a vůbec nic, co byste mohli udělat, tak jako nezabrání tomu, že ty nepřátelé přijdou. V tom je Abakuk jiný.
A my žijeme v podobném stavu. I my žijeme tváří tvář nevyhnutelnému soudu. Teďka nemyslím to, že když by český národ nečinil pokání, takže se nedá odvrátit nějaké něco špatného, co se stane. Myslím tím každého z nás a naše to, že jednou budeme všichni stát před zavřenými dveřmi budoucnosti a budeme čekat, jestli se ty dveře otevřou nebo neotevřou v nebi. Každý jednou budeme na Božím soudu. A cílem mého života není tak, abych se prokličkoval, tak, abych se tomu Božímu soudu nějak vyhnul. Nebo byl dost dobrý, abych jako z něho neměl nějakou úzkost. Ne, Božímu soudu se nikdo z nás nevyhne. Čeká nás všechny. Tak jako Habakuk říkal, lidi, je to jisté, nemůžete se tomu vyhnout. Ten soud přijde. Zároveň dává odpověď, jak tedy obstát tváří tvář soudu, ze kterým já nemůžu nic udělat. Dokonce se už ani nemůžu napravit. Jak obstát? A odpovídá, je to víra, která je vyjádřena v radostné oslavě Boha. A Habakuk opakovaně v té knize vyznává dvě takové boží vlastnosti, kterým věří. První vlastnost, že Bůh je naprosto spravedlivý, a ta druhá vlastnost, ve kterou doufá, je, že Bůh je milostivý. Tyhle ty dvě vlastnosti. Pár veršů, 1. kapitola, 13. verš, říká, tvé oči jsou čisté, nemohou se dívat na zlo a hledět na trápení. To nejde, Bože, ty takhle prostě to nejde, jsi čistý. Potom i na tebe, zase říká těm chaldejcům, i na tebe dojde číše z pravice Hospodinovi a zlořečení na tvou slávu. A nebo potom Pánu Bohu říká, vidím, jak rozlícen po zemi kráčíš. Vidíš, že Pán Bůh je Bůh soudu, Bůh, který je rozlobený na lidský hřích, Bůh, který nemůže nechat lidský hřích jen tak být. A zároveň na druhou stranu Habakuk to vyvažuje a říká, vyšel si spasit svůj lid. A jinde říká, v nepokoji pamatuj na slitování, v tom soudu buď slitovný, prosím. A to je třetí kapitole, ten druhý verš, který jsme četli, je Bůh, že zachraňuje. Pro Habakuka, pro jeho okolí je tam výzva, aby věřili něčemu, co jim nešlo do hlavy. Oni na to nemohli přijít. Jak to jde dohromady? Že Bůh je spravedlivý a bude soudit všechen hřích a že nenechá jediné špatné slovo, jedinou špatnou myšlenku, jediný hřích, který jsme udělali, nemůže nechat jen tak plavat. A na druhou stranu je neskutečně milostivý. Habakuk vidí, že tyhle dvě věci mu neštimují dohromady, ale drží je vedle sebe a věří v ně. A víra je důležitá. Druhá kapitola, čtvrtý verš říká jedna z nejcitovanějších vět v Novém zákoně je právě tady tato věta, která říká, spravedlivý bude žít pro svou víru. Spravedlivý bude žít pro svou víru. A známe apoštola Pavla, když ten došel k Habakukovi, tak se to hnedka chytil. Tady to je, spravedlivý bude žít skrz svoji víru, díky tomu, že uvěří. Tímto verše se přirozeně dostáváme do Nového zákona. Naše víra se opírá o trošku něco jiného ještě, než jenom to, co měl k dispozici Habakuk a jeho okolí. Habakuk nemohl vidět, jak Pán Bůh elegantně vyřešil tu otázku, Bůh je spravedlivý a Bůh mě miluje a milostivý. A v Římanům 1. kapitola 17. verš čteme, tam Pavel právě cituje tento verš, říká, vždyť se v něm, tedy v evangeliu o Kristově smrti a vzkříšení, vždyť se v něm zjevuje Boží spravedlnost. V evangeliu se zjevila Boží spravedlnost, která je přijímaná vírou a vede k víře. Stojí přece psáno, spravedlivý z víry bude živ. A tady Pavel se odkazuje zpátky, roky zpátky k Habakukovi. Říká, tady to je ono. Jediný způsob, jak můžete obstát před nevyhnutelným Božím soudem, je, že jako jednotlivci budete věřit tomu, že Bůh je na jednu stranu spravedlivý a na druhou stranu milostivý. Obojí platí. Co jsme tedy viděli zatím? Pojďme si to zhrnout. Viděli jsme farmáře, který se trénuje v představě, že ztratí budoucnost. Trénuje se v představě, že bude na Božím soudu. Proto tam sedí v té galerii, proto si to promítá na zeď, aby se trénoval v tom, že Boží soud přijde, aby se mu nevyhýbal. A zároveň si představuje, že v tu chvíli bude chválit Pána Boha.
Všechno zaznívá v písni. Je to píseň, kterou chce, aby my, návštěvníci tohoto obrazu, této galerie, abychom ji přijali nějak za svou, abychom se ji nechali vést. Prorok nám říká, že v rámci přípravy na nevyhnutelný soud Boží se máme naučit radostně vyjadřovat víru v to, že je Bůh spravedlivý i milostivý. Tehdy ještě Abakuk nechápal, jak to jde dohromady. Jenom věří tomuto paradoxu. Nový zákon se toho chytá a říká, my křesťané už víme, jak to jde spolu. Odpovědí je evangelium Ježíšovy smrti a vzkříšení. Boží soud byl vykonán. Hněv vylit, spravedlnost za zlo, učiněno za dost. Bůh se prokázal jako spravedlivý. Hřích musí být potrestán. A přesto milost Boží se projevila v tom, že nebyl vylit na toho, kdo hřích spáchal, ale na Ježíše, který si tam stoupil dobrovolně. Bůh jakoby vyřeší problém zla a hříchu a toho, že zlo musí odsoudit, tím, že ten hněv vlastně sám do sebe absorbuje. Boží trojici. Pán Bůh ho vyleje na svého vlastního syna, tedy vlastně sám na sebe. A tím nám dává možnost před soudem obstát. To my víme, to Abakuk nevěděl. O to krásněji možná naše píseň by měla znít, než toho farmáře u Abakuka. Protože známe jméno, které dalo dohromady Boží soud a spravedlnost z Boží milosti. Pojďme se podívat na to poslední, co obraz způsobuje. Co si myslíte, že chce, aby vyvolal? Pojďme si ho ještě jednou přečíst. Zaposlouchejte se ještě jednou do těch slov. Zkuste si tam zapojit všechno to, co jsem doteďka říkal, nebo to, co vám utkvilo v hlavě. Ještě jednou ten text, 3. kapitola, 17. verš. I kdyby fíkovník nerozkvetl a na révě nebyla úroda, selhal výnos olivy a pole nevydala potravu, z ohrady zmizel brav a ve stájích nebyl skot, já se budu radovat v Hospodinu, budu jásat v Bohu, který mě zachraňuje. Dvě věci, ke kterým si myslím, že nás text vyzývá, chce způsobit. První je, neutíkejte před představou soudu Božího. Je to nepříjemná představa, ale nevyhnutelná. Je dobré se připravit. Farmář si to představoval. Jaké to bude, až o všechno přijdu? Až budu bez budoucnosti? Co kdybych já vás postadil do místnosti a dal vám do hlavy USBčko a připojil k projektoru a nechal vám promítat vaše myšlenky a asociace k tématu Boží soud na zeď, co bychom ostatně viděli. Můžete si to nějak v hlavě představit? A představte si, že i vy jednou budete na Božím soudě. Meditujte nad tímto obrazem. Neutíkejte od něho, tak jako lidová tvořivost utekla od Božího soudu a nechala si tam nějakého vrátného. Neutíkejme, nemáme potřebu od tohoto utíkat k zábavě, k jídlu, k nějakému prázdnému tlachání nebo naivní teologii, která říká, že vlastně všichni do toho nebe dojdou, protože prostě Pán Bůh je přece hodnej, takže řekneme, že Pán Bůh nebude soudit nikoho. Ne, tak to není. Tak chce, abychom meditovali a přemýšleli nad Božím soudem. A zároveň, to druhé, nechce, abychom byli v tomto obraze jenom plní úzkosti. Proto okolo toho farmáře, který tam sedí a promítá si na zdi galerie tento výjev, tak proto tam zní píseň naděje a radosti. Nechte se dnes vést k radostné víře. A vaše víra se drží toho, že Ježíš v sobě pojí Boží spravedlnost i milost. Hřích je potrestán a ty jsi zachráněn. Věříte tomu? Jestliže ano, tak to je dobře, toho se držte. To vás provede Božím soudem. Nic jiného vás Božím soudem neprovede. A přesto nechci, aby to skončilo jenom na tom, hej, lidi, musíte víc věřit. Nechtěl bych, aby jsme s tím odcházeli. A chci totiž si všimnout ještě jednoho důrazu, nebo toho, co vlastně ten text nám říká. Abakuk skládá píseň. Balí se nepřátelské armády, přichází nevyhnutelný soud. Jak proti tomu Abakuk bojuje? Písničkou. Písničkou,
která nemá lidi vést k tomu, aby byli lepšími lidmi, ale kterou si mají zpívat k tomu, aby posílil jejich víru. Je tady nějaký nástroj, je tady někdo, kdo mě pomůže, aby se ta moje víra posílila. Není to jenom o tom, že já někde v hloubi své duše najdu tedy silnější víru. Ne, já se vystavím působení někoho, kdo mě pomůže, aby ta moje víra byla silnější. Možná může to mít různé formy. Možná někdo z vás potřebujete si přečíst nějakou knížku, nějakého svědectví člověka o tom, jak zápasil s hříchem a jak zvítězil, jak Pán Bůh za něj zvítězil, co Pán Bůh pro něj udělal. Možná si potřebujete pustit na YouTube chvály, aby někdo tak trošku zvenku vám pomohl podpořit vaši víru. Nebo možná budete potřebovat jít na bohoslužbu, aby naše víra byla povzbuzena, posílena, alespoň na další chvíli. To je způsob, kterým Abakuk chce proměnit národ. Chce jim pomoct, aby trošku ta víra, aspoň v některých, ještě dneska žila. Když přestanete se vystavovat podnětům, které povzbuzují vaši víru. Když přestanete slyšet svědectví, když přestanete chodit na bohoslužby, když přestanete poslouchat chvály a zpívat chvály, když se přestanete vystavovat tomu, co vám pomáhá udržovat vaši víru, tak vaše víra bude skomírat. Jak si zajistíte otevřenou budoucnost? Jak naplnit tu hlubokou touhu po tom, aby přítomný okamžik nekončil uzavřených dveří, ale měl výhled do budoucna, dokonce na Božím soudu. Co proto můžu udělat právě teď? Dvě věci. Neutíkejte před představou smrti a Božího soudu. A nechte se druhými cvičit v radostné víře. Povzbuzovat druhými v radostné víře. Nesnažte se jenom vytáhnout někde z paty víru. Zkuste se nechat povzbudit vírou. Třeba mou teďka k vám v tomto kázání. A nebo za chvíli, až budeme zpívat píseň. A nebo až se večer někoho zeptáte, jaké je to být věřící. Jaké je to věřit, jaké je to nechat se pokřtít, jaké je to žít s Pánem Bohem. Povzbuď mě, prosím, povzbuď moji víru. Já chci jedno, až budu stát před nebeskou bránou, to první, co udělat, je začít zpívat. Protože až jednou budu stát, nemyslím si, že to bude brána, myslím si, že to bude víc Boží soud. Až tam jednou budu stát zcela fyzicky, duševně, duchovně nahý před Boží tváří a bude vidět můj hřích a má nezralost a i moje skutky, které jsem udělal dobře a jsem si myslel, že dobře. A až tam tak budu stát a před sebou budu mít zavřené dveře a já tam k ním přijdu a zaťukám. A někdo se mě zezadu zeptá, proč bych tě měl pustit dovnitř? Co tu chceš? Tak člověk, který by byl inspirovaný farmářem a Abakukem, by začal chválit Pána Boha. Přišel o všechno, nemá vůbec nic. Ani stáda, ani pole. Nemá vůbec nic. A co začne dělat? Začne chválit Boha. Uctívat Ježíše. Protože vím, že v něm Bůh odsoudil můj hřích. A tato chvála, tato píseň, kterou začne zpívat, dokonce i ten, kdo neuměl zpívat, protože to tryská ze srdce, tak tu chvíli se otevírají dveře a je to vstupenka dovnitř. Ne já, něco, co jsem já vymyslel. Chválím Pána Boha. Zevnitř se ozve hlas. Pojď, mám pro tebe otevřenou budoucnost.